Ježiš. Jo, takže čau lidi, měla si tomu nového videa. A já jsem tady, já jsem Edíkaček a jsem tady, já jsem Edík a jsem tady z Matej Kids a dneska si zahrajeme tady tu hru, no. Tady házíme nějak na koš. Ježiš, já jsem vlastně utratil včera Robuxy, takže no dneska nic nebudu kupovat bohužel za Robuxy, no. Matěj, jaký máš kombo už? Matěj, jaký máš kombo? Kombo. Já už mám 5, 6. Já mám 7, 6. Kolik máš coinů? 276. Kámo, a to si ty začal házet dřív než já. Ty jsi tady házel celou dobu a já jsem teprve začínal natáčet. Hej, už mám kombo 10. Kolik máš coinů? Já 1500. Na 1436. A level? Ty. Level. No, ty. 3? Jo. No. Tady mi běží čas na ty rewardy. Hele, no. Kolik mám? Takže. Ježiš, tady jsou... Neříkej mi prosím tě Matěj, ale Matej Kice. Takže open. Já chci tady ten. Doufám, že mi to bude přidávat nějak. Aha, dobrý, tak to je nejhorší. Zase to nejhorší. Kámo, už fakt. A co tam děláš? Konečně mám toaletní papír. Skibidi. Takže tady to. Tak jdu si něco koupit. Co to je? Mám ten nejlepší míč, co já mám. Co je? Jo. Tady je moje největší já budu radši odtuď. Mám furt to kombo. Mám 15 kombo, tak já jdu zkusit. Já mám ten smiley ball. Já jsem to dal. Kámo. Hej, mě hned padnul ten smiley ball. Jaký? No ten, na který je jenom 14% šance. Cože? To si děláš srandu. Já mám ten druhý jenom. Kámo, proč to hází tak do vzduchu? Já jsem hrál podobnou. Jak to, že mám už jenom level 2, kámo, když jsem měl level 3? Matej Kids. Já si ty za to, jo. Cože? To dám. Jo, počkej, já jsem to dal i zatím. Kolik máš kombo? Kombo 30. Já 23. Hej, já si to teď možná pokazím, to kombo, ale já jdu odtuď. Dobrý. Já jdu z půlky, to zkusit. To jsi neviděl. No, tak já jsem to dal, kámo. Yes. A já jdu na koni teda, co? Já jdu sem. To nedáš. Nedám, no. A sem. 95. Nedám, no. Já jdu... Cože? Počkej, tak to... Dá se to nějak vylepšit, to házení? Nebo jenom tím míčem? Hele, tady. Jo, dá se to vylepšit. Hele, za chvilku budu mít reward. Takže asi si vylepším strength. A ještě jednou, no. Já si počkám tady na Aha, tak to jsou coiny. Mám 2000 coinů. Takže, teď mám větší strength lidi, takže by se mohl házet odtuď. Kámo, čum od kde... Máš tu strengthku. To neřeš. Čum kde házím, kámo. Já ti včera něco taky řekl. Nana. Jo. No tady. Tak, já házím úplně z druhé strany hřiště. Ty vado. Kámo, jak jsem si to vyupgradil. Jestli to dám... kámo, já jsem hodil úplně z druhé strany. Kámo, stačí jenom 2krát se to vylepšit a už házíš odtuď.
No, tak co? Kámo, to je mega OP, ta strange. Čum. Aha. No jo. A kurenci, no. Tak a gól. Koš teda. Já jsem zvyklý na fotbal, já hraju fotbal. Já taky. Ale ne, když chtěl v bráně. Kámo, já dám 5000 coinů a půjdu si vylepšit sílu a to. Já mám 5 level, no tak kámo, teď házím úplně, nevím, 100, tak to je jasný koš. Yes, budu mít už 5000 coinů. Kámo, já jdu ještě dál. No, kámo, spojnice nebo jak se tomu říká. No tak jsem to, odtud to asi nedohodím, tak odtud by jsem mohl. Ne, zase ta já tomu budu říkat tyčka. Jestli je tady nějaký basketbalista na tomhle videu, tak napište. Mám nový rekord. Tak jak se to jmenuje? Kámo, já už chci 5000 coinů. Tak já už dávno mám. Takže ty házíš, kámo, s druhým nejlepším míčem, že jo, tak se nediv. Kolik ti to dá za jeden hod? No, dohromady nějak 1000. Cože? Ne, nějak 900 něco. Kolik máš teď coinů? No, otevřu si nový svět. Dobrý. Ještě dva hody a... Kde jsou ty vajíčka? Tady, takže... Tak, dobrý, jdu se otevřít nový svět. Kámo. To jste nikdo viděl? No, tak tohle... No, už jsem se nový world. Yes. To si děláš srandu. Já mám lepší než ty. Co? Já mám lepší balón než ty. Kolikátkovej máš? 3. Já 6. A to vadí? Ne, ale nevím. Neplaci. Kámo, tak to je mega OP, tenhle míč. Hej, já tam nevidím ty procenta teď. Ty vado. Hej, já tam nevidím ty procenta. Musíš je tam vidět. Hej, kámo, já se vůbec netrefuju. Asi když máš druhý word, tak je tam asi nevidíš. To musíš vidět, ne? Kámo, já si musím vylepšit tu střelu, tu zamíření. Já vůbec nedávám koše. A vyber si slova, který chceš teď použít. 800 coinů. 1000 coinů. Ne, tak to jsem netrefil. Taky ne. Yes. A ještě nevidím ty procenta k tomu. Což je nejhorší. Počkej, takže ty to typuješ? No, typu. Tak, nevím, no. Tak to máš blbý. Mám, no. A myslím si, že až si koupíš nový World, tak je to přesně taky. Podle mě ne. Až ho odemkneš. No tak to nevím, no. Já když tak trošku zapojím mozek a udělám to, co ty neuděláš. Hehe. Tak si co tady máme? Tak, já se kouknu. Jo, už si zase vidím. Tak. Já si jdu vylepšit tohle. Takže, co tady mají v shopu? OK. Wow. Co je tohleto? OK. Tak když tak za chvíli. Nebo Matej Kids. No. Natočíme dneska 2 videa. Můžu jenom do 9. OK. Tak kdyby byly do 9, tak jo. Jo, tak to bychom stihli, protože už natáčíme 9 a 55 sekund. 9 minut a 55 sekund, jo, tak by jsem to za chvíli ukončil.
A že jo, ještě by jsem udělal pár 2 tady v tom dneska. Aby to nebylo tak dlouhý, že jo. Poslední hod a teď půjde poslední, aha, tak. Matěj, ahoj. Zdar. Aha, tak jsem to nedohodím. Kamo. Jaký máš ty rekord? Já mám odsaď. O tamtuť? Tak tam jdu taky. Tady? No já taky, no. Já jdu odsud. No, kámo, to bylo těsný. Yes! Já jsem to dal. Já jsem to dal, kámo. Jo, mám to. Trefil jsem se. Taky. Yes, sir. Já mám rekord Yes, odsaď. sir. Yes, sir. Yes, sir. Matěj, mně přijde, že rekord není tam, kde jsou ty pohárky. Mně přijde, že rekord je... no prostě nevím, to se nějak podle mě neoznačuje. Protože já jsem dal ještě dál, než jsou ty pohárky a nepřečetlo se mi to. Hej, další aréna až za 2... co to tady je? Tak. Ukáž. Prosím, a to dám. Ještě poslední hod. Aha, to nikdo neviděl. Ne. Matěj, ty nevíš, co jsem... Jo. Matěj, ty nevíš, co jsem teď udělal. No, nevím, no. Mám level 10. Do prčic, kámo. Yes. Mortis, ring teda jdu. Trefím to někdy? Já nevím. I don't know. Kámo, co to je? Tak jako už fakt. Otevírám odsud. ten, ne? Já mám mushroom ball. Na ně je 17% jenom. Kolik to má těch? 13. 13? Tak to máš víc než já. Je taková muchomůrka. Kámo. Tak co tohle to bylo? Tamhle? Tak tam to nedohodím, že jo? Zkusím odstať. Aha, tak ne. Já mám, Matěj, takový elementále. Ty vado. Yes, sir, ne. Pojď. Yes, sir, ne. Yes, sir. Yes, sir, ne. Yes, ne. Pojď. Jenom o jeden, za 500 coinů to si děláš. Yes, sir. Jo, to nikdo neviděl. Pojď. OK. Yes, sir. OK. Dobře. Yes, sir. Kámo, mě to skemlo. Já jsem měl, kámo, kámo, já bych asi už to video ukončil. Tak to udělej. Jo, takže doufám, lidi, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte zanechat odběr, like a my teď jdeme natočit ještě pár 2, jo, aby to nebylo tak dlouhý. Jo, takže... Part 3. Nebo ne? Co? Bude zítra part 3? Možná, jo. Jo, takže lidi, je to jenom jedno kliknutí. Nezabere vám to moc času. Jo, takže čau, my jdeme na part 2. No. Jo.